Ahoj, vážení Martina a Jakub Chomátovi. Kuba, prosím tě. Setkala jsem se s tím, že lidi, když používají Vimohvdechovku, tak se jim občas stává, že u cvičení, ať už si to upřesníme, tak se jim občas stává, že u, tý, u toho Vimohvdechového cvičení usnou. Mm -hmm. Co by se k tomu dalo říct? K tomu by se dalo říct mnohé. se mi to občas stalo. A mm. um, jedna, um, vždycky je to o nějakém záměru, když jdu dělat nějakou dechovou praxi, tak co je ten můj záměr. Um, a bavili jsme se i různě na workshopech, že samozřejmě pokud budu aktivně, intenzivně dýchat a budu nadechovat ústy, tak pravděpodobně jako spíš budu startovat se, naopak pokud budu dělat jako delší, hlubší nádechy, a taky klidnější, uvolňující, jako jemňonký výdechy. tak to je to, co bude víc stimulovat ten parasympatikus a lomeno tím pádem jako to uvolnění a, a podporovat to, že, že, se někde v procesu tom ztratíme. Taky to může být jako signál toho, že vlastně jako dlouhodobě to tělo je vlastně jako unavený a vyčerpaný. A že když už konečně získá ten prostor, kde si vlastně jako lehneme a zavřeme oči, tak najednou to tělo má potřebu si ten prostor prostě vzít mm -hmm. a ten relaxit dopřát. A jak víte, tak my tam střídáme ty různé fáze, kdy, kdy prostě, zejména v té zádrži prostě podporujeme ten parasympatikus. A pokud jste zrovna v tom modu, že jste jako dlouhodobě vlastně nevyspalí a přitažený, no tak si to tělo ten prostor prostě vezme. No. Mm. A někdy ta vymovdechová cvičení slouží a může sloužit k tomu, aby jsme se vloženě nakopli a zároveň ale to má nějaké limity, protože ve chvíli, kdy to takhle používám a ne, nevěnuju se tomu spánku nebo všeobecně tomu odpočinku a nedopřávám ho tomu tělu, tak to nejde do aleluja, nejde to takhle, jako, jako kdybych se jenom celý život boostovala kafíčkem a očekávala, že to tělo nepotřebuje ten spánek nebo ten odpočinek. Takže za nás vím ho vdechový cvičení je velmi nápomocný a zároveň, pokud se vám to stává, tak je i důležitý dopřávat si ten odpočinek a ten spánek a věnovat se tomu, nebrát to jako něco, co je jako zprostý slovo nebo něco jako ne, ne to, to je trapný, prostě spát budu až v hrobě, ale pověnovat se tomu, protože to je stejně důležitá praxe, a stejně důležitý bod v tom našem, té naší každodennosti, čemu se pověnovat, co tomu tělu dopřát, aby nám bylo dobře, aby jsme byli zdraví, aby jsme byli výkonní, aby jsme měli tu kreativitu a tak dále. A jestli vás ta téma spánek zajímá víc, tak právě teď chystáme online kurz spánek a víc se můžete dozvědět tady pod videem. A je to něco, na co podle nás je důležité se zaměřit, co Kubo? Yes. Dejte tomu prioritu s náma přesně tak, dech a spánek a teď samozřejmě i chlad, takže krása i příroda. Takže zveme vás k tomu, nechtě spánek priorita. Ahoj.